Všechny vás zdravím, tady je vaše fialová kytka a já vás vítám u dalšího videa. A tentokrát to bude top 5 známých námořních nehod. Herald of Free Enterprise. Herald of Free Enterprise byl trajekt provozovaný britskou společností Townsend Thorsen. Tato loď byla poprvé spuštěna na vodu v roce 1980. Na trajekt se vlezlo až 1300 cestujících. V osudný den loď mířila ze Zeebrugge do Douvru. Uvádí se, že na palubě bylo 459 cestujících, 80 členů posádky, 81 aut, 47 kamionů a 3 autobusy. Asi 90 metrů od pobřeží začala do lodi pronikat voda, což vedlo k následnému převrácení na bok. Naštěstí to bylo zrovna v místě, kde nebyla tak velká hloubka, takže si loď sice lehla na bok, ale nepotopila se úplně. Příčinou havárie byly otevřené dveře pro vjezd aut na palubu. Jak je to možné? Holt i nejlepší tesař se jednou utne, i nejlepší hlídací pes jednou usne, a nejhorší je, když usne ten, kdo má na starosti zavírání dveří trajektu. Námořník, který měl zmáčknout tlačítko na zavření dveří, usnul ve své kajutě a vzhledem k tomu, že na můstku zřejmě neexistovala žádná kontrolka, která by kapitánovi dala vědět, že loď nemá zavřené dveře, nezbylo mu, než spoléhat na to, že pověřený námořník zavře dveře jako vždycky. Jak už víme, nestalo se tak. Jediné štěstí bylo, že se loď převrátila tak blízko u břehu. I tak ale zahynulo 193 lidí. Scandinavian Star. Tato loď byla postavena ve Francii. Na vodu byla spuštěna v roce 1971. Vystřídala několik majitelů a sloužila několika různým účelům. Mimo jiné byla i jeden čas plovoucím kasínem. Nás ale zajímá éra, kdy fungovala jako trajekt mezi Oslem a dánským Frederikshavnem. V noci na 4. dubna 1990 na palubě vypukl požár. Původně se mluvilo o tom, že existovala dvě ohniska požáru a panovalo podezření, že jedno z nich bylo založeno úmyslně. Dalším velkým problémem byla bezpečnostní zařízení na lodi, která byla katastrofální. Chodby mezi kajutami byly obloženy velmi hořelavým laminátem, ze kterého se ještě do ovzduší dostával oxid uhelnatý a kyanovodík, takže kouř, který z požáru vznikl, byl vlastně ještě ke všemu jedovatý. Tím pádem dost velká část lidí se kouřem otrávila. Dalším problémem bylo to, že některé chodby byly slepé, takže pokud jste běželi chodbou ve snaze uniknout z prostoru, kde hoří, mohli jste doběhnout na její slepý konec. V rámci bezpečnosti jsou teď snahy lodě konstruovat tak, aby vás každá chodba vyvedla ven, protože na Scandinavian Star se asi hodně lidem stalo to, že takhle bloudili v labirintu chodeb, dokud se neotrávili kouřem. To ale není všechno. Poměrně dost lidí zemřelo ve spánku ve svých kajutách na otravu kouřem. Jak je možné, že nevzbudil požární alarm? Byl na chodbách, jen na některých místech. A bohužel nebyl všude slyšet, takže ty lidi se vlastně vůbec nevzbudili. Po nějakém čase vyšetřování ukázalo, že ohniska požáru nebyly dvě, ale čtyři. A co je horší, požár byl založen úmyslně. A co je ještě horší, nakonec se ukázalo, že požár založila posádka kvůli získání peněz z pojištění lodi. Prostě provedli pojišťovací podvod, při kterém zemřelo 159 lidí. Jejich cílem samozřejmě nebylo kohokoliv zabít, chtěli zapálit jeden menší oheň, díky kterému by se evakuovala posádka, a pak zapálit další, který by byl větší a došlo by tak k pojistné události. Jenže nepředvídatelné okolnosti a mizerné zabezpečení lodi dílo zkázy dokonaly. Estonia. Estonia byl trajekt, který byl zkonstruován v roce 1979 v Německu. Spuštěn na vodu byl v roce 1980. Posledním majitelem byla společnost Estline Marine Company, která loď koupila v roce 1993. Loď začala pendlovat mezi přístavem v Tallinnu a Stockholmu. Osudnou se jí stala plavba 28. září 1994. Do Stockholmu už nedorazila. Oficiální verze hovoří o tom, že příčinou nehody byla nevhodná konstrukce lodi, kdy se zejména kvůli estetické stránce odklápěla přední část lodi. Ta se samozřejmě odklápěla jen v přístavu, kdy do trupu najížděla auta. Při pohybu na moři měla být pevně zavřená.
Problém byl ale v tom, že v tu osudnou noc se některé zámky, které při jí držely na místě, měly uvolnit a tím pádem se odklopila a do prostoru pro auta natekla voda. O příčině neštěstí se ovšem velmi spekuluje a existují teorie a názory, že příčina mohla být i jiná. Jde například o to, že v trupu lodi údajně měly být otvory, které by odpovídaly explozi něčeho, co bylo na palubě. Navíc švédská vláda taky přišla s nápadem celý vrak zalít betonem, což se jí nakonec nepodařilo prosadit, takže nakonec pouze přijala zákon, který zakazuje potápění k vraku. Zrovna tohle působí poměrně podezřele. Navíc se už dříve spekulovalo o tom, že Estonia možná převážela i nějaký vojenský materiál. Tyto spekulace byly původně vyvráceny. Ovšem v roce 2006 vyšlo najevo, že Estonia opravdu vojenský materiál převážela, a ne jen jedno. Tuto skutečnost se vyšetřovací komise očividně pokusila zatajit. Na palubě bylo v době neštěstí 989 lidí. 852 nepřežilo. Potápěči, kteří se potopili k vraku, mluví o tom, že těla některých pasažérů jsou stále v lodi a díky hloubce a podmínkám místa jejich posledního odpočinku jsou velmi zachovalá. Costa Concordia. Costa Concordia byla luxusní lodí provozovanou italskou společností Costa Cruises. Costa Concordia měla taky několik sesterských lodí. V době svého vzniku byla taky největší italskou lodí svého druhu. Na palubu se vešlo něco málo přes 4000 lidí, včetně personálu. Loď byla uvedena do služby v roce 2006. Na palubě se nacházelo 5 restaurací, 13 barů, 4 bazény a potom taky kasino, divadlo, kino, různá sportoviště a tak dále. Pro pasažéry tu bylo 1500 kajut. Některé pokoje a apartmány měly i vlastní balkony. Osudným se této lodi stal den 13. ledna 2012. Poblíž ostrova Giglio najela loď na útes. Došlo k poškození trupu a průniku vody do lodi. To způsobilo výpadek proudu a následnou neovladatelnost lodi. Nakonec se loď nedaleko od břehu převrátila na bok. Později byla loď vyzvednuta, odvezena k sešrotování a ještě v listopadu 2014 při likvidaci lodi bylo ve vraku nalezeno tělo. S největší pravděpodobností patří poslednímu pohřešovanému. Počet obětí se tak zastavil na čísle 32. A jak se vlastně mohlo stát, že loď najela na útes blízko ostrova? Z největší pravděpodobnosti za to mohl kapitán, který se chtěl z lodí přiblížit k pevnině a tím loď předvést okolí. Další věc je taky to, že když už kapitán způsobil takovou nehodu, měl se k tomu postavit čelem, což se kapitánovi Costy Concordie asi úplně nepodařilo, vzhledem k tomu, že se sám nechal záchranným člunem odvést na pevninu. No, každopádně, teď za to sedí. Titanic. Titanic se do vědomí lidí zapsal hlavně díky filmu z roku 1997. Titanic byl parník třídy Olympic. V té době se jednalo o největší výletní loď na světě. Byla 269,1 metrů dlouhá a 28,25 metrů široká. Majitelem lodi byla společnost White Star Line. Stavba Titanicu byla zahájena 31. března 1909. 31. května 1911 byl spuštěn na vodu, ale i tak byla cesta k jeho konečnému vzhledu ještě hodně dlouhá. Uveden do služby byl 10. dubna 1912. Tehdy tedy vyrazil na svou panenskou plavbu. Trasa první plavby vedla ze Southamptonu do New Yorku přes Cherbourg a Queenstown. Na Titaniku cestovala řada známých a bohatých lidí, ale také migranti, jejichž jediným majetkem byl jejich kufr, který sebou měli. Nejšťastnější byli asi ti, kteří nakonec nenastoupili vůbec, nebo vystoupili dřív, než se Titanic vydal na plavbu přes Atlantik. K potopení Titaniku došlo 15. dubna 1912. Samozřejmě existuje spousta teorií o tom, proč se Titanic potopil. Oficiální verze hovoří o tom, že se střetnul s ledovcem. Po srážce vznikla v trupu Titaniku díra, kterou se dostala dovnitř voda. Titanic měl trup rozdělený do 16 komor, což mělo zvyšovat bezpečnost lodi. Loď by se neměla potopit ani při zaplavení 4 komor současně, pokud by byly zavřené vodotěsné dveře. Tím pádem Titanic působil na veřejnost jako velmi bezpečná loď. Titanic se začal potápět zhruba 2 hodiny od nárazu do ledovce.
Lidé na Titaniku se snažili nejprve dostat na záď lodi, potom samozřejmě ideálně do záchranných člunů, což se většině nepovedlo. Také skákali přes palubu. To taky nebyla žádná výhra, v ledové vodě většina lidí umrzla. Celkem na Titaniku, včetně personálu, bylo více než 2200 lidí. Havárii nepřežilo okolo 1500 lidí, takže asi 2/3 z celkového počtu lidí na palubě. Ti šťastnější se dostali na loď Carpathia, která je následně dopravila do Ameriky. Děkuji za zhlédnutí videa. Pokud se vám video líbilo, tak můžete zanechat odběr, komentář, like a já se na vás samozřejmě budu těšit u nějakého dalšího videa.